Děkuji. Milí přátelé, milí hosté ze Slovinska, Slovenska a z Polska. I would like just to remind that brass music is traditional and very significant part of the European culture, and we are proud as Czechs that we can that we gave two significant authors of brass music to Europe, and it's František Moch and Jaromír Vejvoda, and his famous song Rosamunde. Prošli jsme celým městem a zveme vás k poslechu dechové i jiné hudby, ať už zde dopoledne u Sovy nebo na Točáku, tak potom odpoledne v Dolních Studénkách. Yeah.
spěkný vám, hrobce vám, spěkný i hned na cestě.